ceny dolů, že taky třeba za to dost. No, jo. No, tak dobrý večer při další přednášce ze série Laboratoř mysli, kterou pořádá Národní ústav duševního zdraví ve spolupráci s Městskou knihovnou Praha a třetí lékařskou fakultou Univerzity Karlovy. Prosím vás, můžete škytnout vy, co jste dobře spali na dnešek? Dneska máme přednášku s odbornicí na téma, které je, řekl bych, pro všechny velice důležité, když mu nevěnujeme zdaleka tolik pozornosti jako dýchání nebo jezení. Přednáška se bude týkat hlavně spánku, hlavně snů, ale myslím si, že na konci se budete moci paní doktorky Buškové zeptat i na vaše otázky týkající se správného a zdravého spaní. Já bych vás ještě rád pozval na další přednášku ze série, která je 3. dubna a bude tady pan doktor Filip Španěl, který je psychiatr a filozof a bude povídat na téma, kde se bere naše já. Takže pokud vás zajímá, kde ve vás jste vy, tak a co, jak se to vlastně stane, že jste to vy, tak určitě přijďte i na další přednášku a jinak vám všem moc krát děkujeme za přízeň a už teďka zvu na podium tady paní doktorku Buškovou a určitě si další večer. Tak dobrý večer. Tak pěkný večer. Já jsem ráda, že je tu tolik příznivců spánku nebo respektive zájem o sny, že je takhle veliký. Na jednu stranu je to dobře, na druhou stranu se mi trošku bude špatně mluvit, protože všichni jste samozřejmě tím pádem odborníky na sny, znáte svoje sny, víte, o čem se bude mluvit, takže já jenom přidám nějaký další rozměr, tak jak se sny setkávám, potkávám já v té naší třeba spánkové laboratoři nebo jako somnolog. Takže máme mluvit o snech, tedy co to vlastně tedy ten sen je, jak ho definovat. Vy víte, že to jsou nějaké představy, obrazy, zvuky, které se odehrávají ve spánku, ale neurofyziologové definují sen trošku jinak. Definují ho jako popis, vlastně jako mentální aktivitu, která proběhla ve spánku. Což už je samozřejmě problém už v té definici, protože to znamená, že sny vlastně nejsou přístupné přímé exploraci, že je to něco, na co si teprve vzpomínáme během bdělosti. Takže samozřejmě to velmi stěžuje i ten neurovědní přístup. Proto, aby jsme se nějak, nebo somnologové se dorozuměli o tom, jak spánek vypadá, jak probíhá, tak si vzájemně kreslí takzvané hypnogramy, což je vlastně grafický záznam spánku. A já ho potřebuju k tomu, abych mohla hovořit o tom, ve které části spánku se vlastně ty sny objevují. Takže tohle to je hypnogram a je to tedy tak, respektive není to tak, že člověk večer ulehne ke spánku, nic se neděje, 7-8 hodin optimálně a ráno se opět probudí a během té doby spánku pouze relaxuje tělo i mysl. Není to tak. Během toho spánku se mozek nachází v různých stádiích, která se vzájemně střídají. Buď je to tedy stádium REM spánku, anebo několik vlastně stádií non-REMu od povrchového až k hlubokému spánku. A tohleto střídání těch stádií tvoří jednotlivé spánkové cykly a těch cyklů, vidíte, na obrázku máme za tu noc celkově asi 4 nebo 5 v optimálním případě. Řekli jsme, že tedy během toho spánku se člověk nachází buď tedy ve stádiu REM, anebo
non-REM. A každému z těchto stádií vlastně odpovídá jiná aktivita mozku. Během těchto stádií je velmi, velmi proměnlivá ta celková mozková aktivita. Takže pokud se ptáme, v jakém vlastně stádiu spánku, kdy se nám ty sny vlastně zdají, tak je poměrně zajímavé to, že sny se nám vlastně můžou stát během jakéhokoliv stádia spánku, vlastně kdykoliv během noci. A my je rozdělujeme na ty sny, nebo takové snové představy, které se objevují na začátku spánku, anebo na konci spánku, potom jiný charakter mají sny, které se objevují během REM spánku, a ještě zcela jiný charakter mají sny, které se objevují během non-REM spánku. Je to tedy tak, že sny se zdají ve všech spánkových stádiích, ale liší se, vzájemně se liší podle toho, kdy se právě objevují, na jaké to stádium jsou vázané. Takže první typ snu, který je tradičně spojován, nebo prvním stádiem, které je tradičně spojováno vlastně s těmi sny, které jsou živé, barevné, jsou dlouhé, tak je tam hodně scénických přechodů, jsou REM sny, ty jsou vázané právě na to stádium toho REM spánku. A to samozřejmě za normálních okolností. Ale potom během toho REM spánku máme ještě některé stavy, které už úplně fyziologické nejsou, respektive jsou fyziologické, pokud se objevují občas, pokud se objeví spánková obrna nebo noční můra, třeba jednou za měsíc, tak to samozřejmě není problém. Ale pokud už by se objevovaly častěji, tak tam vlastně už je potřeba i nějaká lékařská intervence. S tím REM spánkem tedy souvisí tyhle ty tři vlastně jednotky onemocnění, které tady jmenuji. Takže tou první je spánková obrna. Spánkovou obrnu možná někteří z vás dobře znáte, protože s ní má zkušenost 50% populace. Je to stav, který je vázaný na REM spánek a je charakteristický tím, že tělo je v tom okamžiku naprosto nehybné, jsou vlastně většina svalů, kosterních svalů je paralyzována, a což je stav velmi nepříjemný sám o sobě, ale ta spánková obrna může být ještě umocněna tím, že se tam objevují snové představy vlastně toho REM spánku, na který je tenhle ten stav vázaný, takže je to, jsou to velmi živé sny, tak jak jsme o těch REMových snech mluvili. Člověk může mít pocit, že je v místnosti někdo cizí, nějaké monstrum, může mít dokonce pocit, že se ho dotýká, takže jsou to stavy spojené s velikou panikou a úzkostí. Můžou trvat až několik minut. Noční můry také asi budete znát, nočními můrami trpí 30% dětí, ale také 5% dospělé populace, takže taky poměrně častý je v živé děsivé sny, ze kterých se člověk okamžitě probudí s plnou jasnou vzpomínkou na to, co se mu zdálo. A ten sen má opět charakteristiky toho REMového snu. Porucha chování v REM spánku, tam už bohužel musíme mluvit o patologii, to už není úplně fyziologický stav. Je to onemocnění, které je tedy rovněž vázané na REM a tihleti pacienti vlastně nemají, těm chybí ta svalová atonie, která tam normálně v tom REM spánku je přítomna. Ona je tam přítomna fyziologicky proto, abychom, když se nám třeba bude zdát, že nás někdo honí, tak aby jsme z té postele skutečně nevyběhli, tak proto je tam ta paralýza, ta obrna, ta svalová atonie. Ale tihleti pacienti bohužel nemají tu svalovou atonii, my to vidíme v těch našich polysomnografických záznamech nočního spánku. A ti pacienti tedy vlastně můžou vykonávat to, co se jim zdá, můžou jednat v důsledku toho snu. To znamená, že když se jim bude zdát o fotbale, tak skutečně můžou ve spánku kopat nohama.
Tohle to je jeden z prvních pacientů, který byl popsaný v 80. letech minulého století, byla tahle ta jednotka popsána. A ten pán tady ukazuje krásně, jak se musí vlastně přivazovat k posteli proto, aby z toho lůžka právě nespadl, protože ty sny můžou být tak živé, tak divoké, dramatické, ty REMové sny, takže se může stát, že spadne i z lůžka. Já jsem, se přiznám, nedávno měla jednoho pacienta, který velmi důmyslně, protože už tohle znal, jak ty sny jsou živé a jak padá z toho lůžka, tak si velmi pěkně celou postel vlastně obestavěl matracemi, takže opravdu si vytvořil naprosto bezpečné prostředí pro ten spánek, ale bohužel se mu zrovna zdálo, že je na olympiádě a že se účastní skoku do výšky. A jestli znáte takový ten flop, jak se přeskakuje zády přes tu laťku, tak on přesně vyskočil přes ty matrace a bohužel se teda zranil velice v otopení, které bylo za těmi matracemi. Je to onemocnění, které opravdu může vést ke zraněním. Zvlášť tedy spolu nocležníků, často je přivádějí manželky, tyhle pacienty, které jsou bohužel skopané a uhozené. Dobře, tak to byly REM sny. Potom máme non-REM sny. Říkali jsme, že sny se zdají i v non-REM spánku, a to je především tedy v téhleté části noci. Non-REM sny jsou takové ne tak barevné, pojmovější, obrazně chudší, jsou takové jakoby pravděpodobnější. Takže v tom je vlastně jakoby kvalitativní rozdíl oproti těm REMovým snům. Non-REM spánek má také svoje parasomnie. Sem patří například somnambulismus, typická non-REM parasomnie, když si budete chtít nějakou představit, je toto náměsíčnictví. Somnambulické epizody. Často se tvrdilo opakovaně tedy, že vlastně se během toho té somnambulické epizody žádné sny nezdají, ale oni jsou pravděpodobně rychle zapomínány. Nicméně často se stává, že ti pacienti, i ta somnambulická epizoda je vlastně vyvolána, vyprovokována nějakou zrakovou představou. Nedávno pacient, který měl pocit nebo viděl, že stoupá voda v místnosti, tak vyskočil na stůl, ale ta voda měl pocit, že stoupá dál, takže se chytl lustru a probudil se vlastně tím, že se houpal na tom lustru. Může se to takhle stát. Pacienti můžou odejít do práce, v podstatě můžou si balit tašku, odcházet ze dveří v rámci somnambulické epizody. Můžou v rámci této epizody psát e-maily, takže pozor, když dostanete nějaké noční e-maily, je možné, že ten člověk to psal ve stavu spánku. Ale dá se třeba i řídit auto ve spánku. A jsou popsané i některé vlastně události třeba z trestního práva, a tam, kdy ty pacienti spáchali něco v tom snu a nevěděli vlastně o tom, že to vlastně spáchali, takže potom je to velmi složitý i právní problém a říká se, že ten somnambulismus patří k tomu nejnebezpečnějšímu, co se v tom spánku odehrává. Jinou parasomnií jsou třeba noční děsy. Takže jsme si řekli, že sny se zdají ve všech spánkových stádiích, že jsou mezi nimi nějaké kvalitativní rozdíly, ale je to tak, že určité procento snů, 10 až 30%, podle žádných kritérií vlastně nelze rozlišit, jestli se jedná o REM sen nebo o non-REM sen, takže je to i trošku složitější. Rozdíl je ještě ve výbavnosti snů. Z toho REM spánku, pokud zbudíte dospělého člověka, tak vám bude téměř vždy referovat nějaký sen, téměř vždy vám bude vyprávět to, že se mu něco zdálo. Říká se, nebo některé práce uvádějí, že jedno z pěti probuzení REM spánku, že tam tedy žádný sen referován není, ale možná, že to je i 90% víc. Každopádně je to vysoký procento výbavnosti těch REMových snů.
Zatímco u toho non-REM spánku je sen referován podle různých prací jenom ve 30 až 70%, tedy podstatně méně. My jsme zmínili to, že to pravděpodobně souvisí se zapomínáním těch snů, nicméně záleží například i na tom, jak se na ten sen zeptám. Některé studie, které se ptaly na to vysloveně, jestli se vám zdál nějaký, když člověka budili z toho non-REM spánku hlubokého a ptali se ho, zdál se vám v tu chvíli nějaký sen, tak řada lidí odpovídala, že ne. Ale pokud ta otázka zněla, tak běželo vám něco hlavou v okamžiku, kdy, ne, teď tedy, kdy vás, když jste buzen, tak odpovídali, že ano, takže zřejmě závisí i na způsobu dotazování při té výbavnosti. My jsme zmínili tedy REM sny, non-REM sny a ještě bych chtěla, nechtěla zapomenout na hypnagogické halucinace, což jsou takové ty stavy na přechodu spánku a bdění, při usínání a při probouzení. To jsou, uvádí se, že velmi proto děti mají rádi ty pohádky, které se jim vypráví před spaním, protože je umí velmi dobře vizualizovat. Že tam je ten prostor při tom usínání, kde se daří tyhle ty vlastně nové představy vytvářet u dětí. U dospělých tam to často naopak souvisí s dlouhou nějakou monotónní činností. Asi to budete znát, když budete dlouho dělat nějakou opakující se činnost hodiny a hodiny, tak potom večer zavřete oči a když usínáte, tak vidíte vlastně to, co jste dělali. Mně se tohle typicky stávalo při sbírání borůvek. Nevím, jestli jste někdo sbírali borůvky někdy, ale když to děláte hodiny, tak potom opravdu zavřete oči a vidíte modro a před sebou. Hypnagogické halucinace, ale taky, jsou spojené se jménem Thomase Alva Edisona, který obecně tedy tvrdil, že spánek je ztráta času. Vysloveně říkal, že to je waste of time. Stejně jako třeba Margaret Thatcherová a řada dalších lidí měla stejný názor. Nicméně Edison tvrdil, že tahle ta doba při tom kolem toho usínání je nejdůležitější pro vlastně pro tu kreativitu, pro to vidět věci jinak, pomáhá to té invenci tvořivé. A Edison se snažil tuhle tu dobu co nejvíc fortifikovat, takže říkal, nebo dělal údajně to, že ležel na své lavici, ve své pracovně tedy, a měl v ruce nějaké těžítko nebo míček, který vždycky, když usínal, tak tím, jak ztráceli ty svaly, ten svalový tonus, tak ho upustil a toho probudilo. A on takhle maximalizoval vlastně tu dobu toho usínání a velmi tedy si to chválil a takhle fungoval. Takže hypnagogické halucinace jsou spojené i s jeho jménem. S tou výbavností je samozřejmě problém. Výbavnost je základní předpoklad toho, aby jsme tedy mohli se sny nějak pracovat. Přitom víme, že existuje tak široká interindividuální variabilita ve vybavování snů, že se říká, pokud budeme sledovat všichni stejný film, budeme ho každý vyprávět jiným způsobem, ale je to i tak, že když bychom si každý z nás měli představit třeba jenom pampelišku, tak někdo ji uvidí takhle, někdo takhle, někdo takhle. Je to samozřejmě po každé úplně jiné, to, co vlastně si vybavíme při určitém konkrétním pojmu. Znamená to tedy, že výbavnost mimo jiné souvisí také s kreativitou, souvisí s otevřeností novým zkušenostem, ale hrajou tam roli i další faktory, jako je třeba význam těch snů, které si chceme vybavit. To znamená, že ta pozornost je velmi citlivá na motivační a pozornostní tedy faktory. Ale zdá se, že ta kreativita a skutečně otevřenost novým zkušenostem bude docela zásadní ve vybavování snů, a to i třeba ve srovnání s klasickými vlastnostmi osobnosti, kdy Ernst Hartmann přišel s takovou teorií vlastně propustnosti osobnostních hranic,
tedy s tím, že každý z nás má jinak propustné hranice osobnosti. Existují silné hranice osobnosti na jednu stranu a na druhou stranu slabé hranice osobnosti. A každý z nás se nachází někde na té lince. Ty silné hranice osobnosti znamenají to, že jsme schopni se snadno soustředit, nemáme žádné synestetické zážitky. Je tam jasná hranice mezi myšlením a cítěním, jasná představa o osobním prostoru, nějaká jasně vymezená identita a může to být ale spojené také s poněkud černobílým viděním světa. Na druhou stranu jsou lidé, kteří mají spíše slabé hranice osobnosti, propustné, což je taková s tou charakteristické schopností registrovat více vnějších podnětů, současně myšlení a cítění se u nich prolíná, není tam úplná hranice mezi tím reálným a fantazijním světem, často se noří do toho denního snění, mají schopnost vlastně toho denního snění. Takže tohleto zřejmě hraje roli i při výbavnosti tedy snů. Přičemž ty lidé tedy s tenkými propustnými hranicemi si lépe sny vybavují než ti s těmi silnými hranicemi osobnostními. Ale výbavnost snů také záleží na dalších faktorech, jako je třeba čas probouzení. A to nejen to, jestli se probouzíme z REM spánku nebo z non-REM spánku, ale také záleží například na tom, v které části toho REM spánku, jestli je to i hned po nástupu toho REMu nebo spíš ke konci, to hraje roli. Hraje roli prostředí, ve kterém ten sen probíhá, nebo toho snícího vyšetřujeme. My, když se snažíme vyšetřovat pacienty ve spánkové laboratoři, musím bohužel říct, že čtvrtina těch snů, na který se ptáme, se odehrává ve spánkové laboratoři. Tvrdí tito participanti různých studií, že se jim zdá o spánkové laboratoři. Takže to trošku znesnadňuje ten náš výzkum. Ale má taky na výbavnost snů vliv způsob a rychlost probouzení, nebo způsob toho, jak si ten sen zaznamenávám, nebo dokonce komu ten sen vyprávím. Budu ho vyprávět jinak, když ho budu vyprávět lékaři nebo kamarádovi. Bude záležet na tom, jestli ho vyprávím ženě nebo muži. Takže to všechno hraje roli. Dál často dostáváme otázku, jestli existují nějaké rozdíly ve snech mužů a žen, jestli záleží na tom, jestli je tedy výbavnost jiná u mužů a u žen a jestli obsahově ty sny jsou jiné. Je to tak, že obecně lépe sny vybavují ženy a i v tom obsahu jsou nějaké rozdíly, takže například ženám se zdá více o příbuzných, přátelích, o dětech. Zdá se jim stejně o mužích i o ženách, zatímco mužům se ku podivu zdá více o mužích. Ženám se zdá spíše o zvířatech častěji, o oblečení než mužům. Zdá se jim o architektuře a takové to mužské typické prostředí pro sny je venkovní, ale taky se jim zdá o nářadí, nástrojích, ulici, silnice, komunikace. To všechno se častěji, podstatně častěji objevuje v mužských snech. Takže to je jenom příklad. Jak je to vlastně z hlediska věku? Bude rozdíl, když budeme mluvit o snech v dětském věku nebo v dospělosti, co se týče frekvence vybavování snů, ale i obsahu snů. Je to tak, že tady na tom grafu vidíme, jak vypadá to rozložení těch spánkových stádií, tak jak jsme si ho ukázali vlastně na tom hypnogramu v tom dospělém věku. A tady to máme už vlastně od narození, od dětského věku. A vidíme, že ty děti mají toho REM spánku v obrovské množství. Oni vlastně polovinu času tráví v tom REM spánku, když se narodí postupně. Toho REMu ubývá a v tom dospělém věku vidíte, že už je to zhruba těch 20% z celkového množství spánku. Takže ty děti mají podstatně víc tohohle vlastně vysloveně snového spánku s těmi živými barevnými sny. Nicméně, když bychom
se jich ptali na vybavování snů, zejména teda dětí tam, kde je to možné, v předškolním věku, tak tam se ukazuje, že sen vybavují pouze při každém pátém probuzení z toho REM spánku. Není to tedy tak jako v dospělém věku, kdy jsme řekli, že čtyřikrát ho vybaví a po páté ne. V tom dětském věku je to přesně obráceně. Oni tedy podstatně méně vybavují ty sny. A zřejmě to souvisí s tím, že oni ten REM spánek potřebují k něčemu trošku jinému. Oni se potřebují v téhleté době naučit strašně moc věcí. Potřebují se vlastně získat všechny ty motorické vzorce. Jsou tam důležité pro tu procedurální paměť. Potřebují se naučit chodit, ale i řeč je vlastně motorický vzorec. A to je zřejmě to zásadní, co v tu chvíli má, je pro ně vlastně důležité, že to je vlastně obrovské množství práce, se kterým, když srovnáme třeba jednu nebo dvě vysoké školy, tak je to proti tomu úplně nic s tím, co mají ty děti vlastně v tom spánku potřebu za, tedy odvést za práci. I když zřejmě je to tak, že se jim vlastně zdá o tom, například když se učí chodit, tak se jim dříve předtím pravděpodobně zdá o té chůzi. A zřejmě to takhle tedy funguje. Nicméně ty sny tedy tak dobře nevybavují. Takže v dětském věku je tam, pokud mluvíme tedy třeba specificky o tom předškolním věku, je tam menší výbavnost snů, je tam i údajně jiný obsah snů, že ty sny jsou statičtější, jsou takové jednodušší, je tam tématika často zvířat, jídla, televizních postaviček, některé ty sny jsou i barevné podle toho, co viděli, takže se liší v tom dětském věku. A je pravda, že ty sny vlastně odrážejí jejich kognitivní vývoj, že to trvá nějakou dobu, zhruba těch 7, 8 let, 9 let, než dojde, než tedy dozrají do toho, aby mohli ty sny dobře vyprávět a aby vlastně se tam dali dělat i nějaký výzkum vlastně těch snů v dětském věku. Zatímco v tom dospělém věku ty sny jsou jednak značně stabilní, odrážejí zájmy, osobnost jedince. Jsou studie, které dokládají, že třeba hudebníkům se zdá častěji o hudbě než nehudebníkům, nebo když se srovnávají sny studentů sportovních fakult se studenty psychologie, tak ty studenti sportovních fakult tam častěji mají tematicky sport než tedy studenti psychologie. Předmětem toho snového myšlení nebývají velmi často nějaké celospolečenské události, vědecké, kulturní, průmyslové záležitosti. To nebývá tak časté, jako samozřejmě ten intimní, emoční, ten konfliktní svět daného jedince. A co je zajímavé, pokud se jedná o člověka, který má nějaký neurologický deficit, tady mám jako příklad uvedené pacienty s prosopagnozí, což znamená, že ti pacienti nerozpoznávají tváře. Oni vidí toho člověka, vidí tu tvář, ale nerozpoznávají ten obličej, tak stejný deficit je vlastně patrný, přítomný v těch snech. Co je ještě poměrně častá otázka, jestli lze ovlivnit ten obsah snu, tedy nějakou vnější událostí, nějakou vnější záležitostí. A k tomu se často cituje a vypráví tenhle ten sen francouzského lékaře Alfreda Moriho z roku 1832, který tady popisuje. Mori byl nemocen, ležel ve svém pokoji v posteli, snil o hrůzovládě za revoluce, přihlížel příšerným scénám vraždění a konečně byl sám pohnán před soudní dvůr. Tam spatřil Robespierre a Marata, všechny ty smutné hrdiny oné hrozné doby. Byl jimi vyslýchán po různých příhodách, které mu neodkvěly v paměti, byl jimi odsouzen a potom provázen nepřehledným davem veden na místo popravy. Vstupuje na popraviště, kad ho přivazuje k prknu, to se převrátí, nůž gilotiny spadne, cítí, jak se jeho hlava odlučuje od trupu, probudí se s příšernou úzkostí. A skutečně, on v tu chvíli zjistí, že mu spadl nástavec na postel, na krční obratel, zasáhl jeho šíjový obratel a v skutku tedy podobně noži gilotiny. To znamená, že
existuje možnost, nebo na tomhle se dokládá ta možnost té inkorporace těch vnějších objektů do těch snů. Všichni asi znáte to, když vám ráno zazvoní budík, že ještě ho někdy interpretujeme jako zvonění, zvonek u dveří, nebo ještě ho do toho snu nějak zabudováváme. Lze, samozřejmě na to navazuje otázka, jestli lze se snovým obsahem tedy nějak manipulovat. Ty možnosti tedy nejsou velké, jsou poměrně omezené, pokud mluvíme o stimulech v době před spaním nebo během spánku. Ale už vlastně v roce 60. letech byla publikována studie, která dokládá, že sny, které se zdají posledování filmů s agresivním obsahem, s drastickými scénami, jsou delší, živější, výrazně citově zabarvené, obsahují více zrakových představ. Já jsem se pídila trošku po tom, co to bylo za filmy v těch 60. letech a byly to westernové scény. Takže z dnešního pohledu možná ne tak úplně dramatické, když dneska v těch filmech někdy vidíme, že opravdu teče krev po schodech, tak už stačilo na to, aby to už ty westernové filmy tedy vedly k tomu, že to ovlivnilo ty sny, alespoň tedy v té živosti, v té barevnosti, v těch zrakových představách. Vnější podněty, pokud je prezentujeme během REM spánku, tak tam lze je lépe inkorporovat do snů, ať už tedy zrakové, sluchové, čichové, dotykové, dokonce tepelné. Jsou studie, které jsou prováděny například tak, že během REM spánku byl ten člověk postříkán takovým tím sprejem vodou a skutečně se mu zdálo opovodní, takže je to u určitého procenta lidí, to skutečně lze během toho REM spánku takhle ovlivnit. Tak to jsem chtěla odpovědět na takové ty základní otázky kolem snů, kdy se nám zdají sny, jak je to s tou výbavností snů, co všechno ovlivňuje výbavnost snů a další, o kterých jsme mluvili. A teď mi dovolte zmínit vlastně některé současné teorie snění, které vlastně je to odpověď na otázku, k čemu ty sny jsou, proč vlastně se nám ty sny zdají. A k tomu potřebuji jenom dva obrázky nějakého historického úvodu. Takže je z toho historického pohledu potřeba si uvědomit to, že to vždycky nebylo tak, že sny byly vnímány jako vlastně noční život duše, jak to později nazval Aristoteles, ale že to původně bylo tak, že sny jsou způsobem, jakým nám bohové sdělují svoje očekávání a svoje přání. Existovaly věštecké sny, věštírny, znáte dobře, a dokonce se sny využívaly i léčebně. Existovaly takzvané asklepiony, kde mohl pacient tedy po určité oběti, přinesené tedy oběti, přespat v noci v té svatyni na koberci z berana, kde k němu promlouval Asklepius a ten mu sděloval například recept na lék, který mu pomůže, nebo mu doporučoval nějaké chování, jako třeba aby se vykoupal ve studené vodě v řece v zimě, nebo někdy to bylo i drastičtější, že si měl uříznout prst nebo jinou část těla. Takže působily takhle léčebně ty sny. No a ta proměna nastala vlastně za Aristotela, kdy on tvrdil, že nebo přišel vlastně poprvé s tím, že se jedná právě o nějaký vnitřní život duše, že to tedy souvisí s tím samotným snícím, že to tedy ty sny nepřichází pouze zvnějšku a nejsou to ty sdělovaná očekávání a přání. A tak to vlastně ten vývoj snů dlouho neproměňoval, až během středověku, samozřejmě tam byl ten výklad spojený s pověrami a s čarodějnictvím, až vlastně do doby na počátku 20. století, do doby vlastně freudovské éry, tam došel,
nastal teda velký značný tedy zájem o sny, samozřejmě v podobě Sigmunda Freuda, který jako mladý student odjel do Francie na stáž k Charcotovi, který v té době byl velmi slavný tou svojí hypnózou, a Freud se tam od něj učil pracovat s hypnózou, ale po návratu tedy spíše používal jinak, ne ty hypnotické sugestce, ale nechával ty pacienty hovořit o tom, o svojí minulosti, o tom, co se jim přihodilo, co je trápí, také o svých snech, a vyvinul vlastně tu metodu volných asociací. A velmi se velmi tedy studoval sny, kdy tedy tvrdil, že sny mají nějaký zjevný manifestní obsah a nějaký latentní, tedy skrytý obsah, do kterého se promítají ta budová přání a intrapsychické konflikty. Takže to byla práce určitě velice rozsáhlá, veliká, nicméně z našeho pohledu neúplně uvěřitelná. Je to trošku to údajně bylo tak, že různí analytici docházeli k různým latentním obsahům těch snů, a v dnešní době tedy vlastně nelze tuhletu teorii podrobit nějakému vědeckému zkoumání. Samozřejmě potom v reakci na tu psychoanalýzu přišla řada dalších psychoterapeutických směrů, už třeba v podobě Karla Gustava Junga, který tedy tvrdil, že se jedná, že ty sny jsou tedy vlastně obrazem nevědomí, aktuálním obrazem nevědomí, že jsou transparentní, jsou jako v symbolické rovině vyjádřené. A je to tedy vlastně zase jiný přístup ke snům, ale potom i další terapeutické směry, jako Dasein, analýza, gestalt terapie a další, pracovali se sny, a určitě je ta práce velmi, velmi ceněna, ta psychoterapeutická práce se sny doteď velice, velice ceněna. Proč já tady o tom mluvím, ačkoliv tedy nejsem psycholog, je proto, abychom se dostali k tomu, jak ty současné vlastně teorie snění, jak vlastně na tohleto navazují. Oni, první teorie, která právě přišla, kritizovala, kritická k tomu samotnému poznání a poznatku, že se vlastně, že sny jsou nějakým psychologickým fenoménem, byla tahle ta Hobsonova teorie. Hobson a McCarley v 70. letech přišli s tím, že sny vznikají naprosto náhodnou aktivitou mozku během REM spánku, kdy ta cholinergní jádra v mozkovém kmeni vysílají úplně náhodně impulzy do mozkové kůry, a ta mozková kůra má tendenci jim přiřazovat nějaké významy, nějaké obsahy. Ale tvrdili, že to je naprosto náhodný jev, že psychologové se mýlí, že je to pouze epifenomenon, že to je vlastně evoluční reziduum. To byla Hobsonova teorie. Jedním z kritiků téhle teorie byl Mark Holmes, který pracoval s pacienty, kteří měli určité mozkové léze, jednak v oblasti mediálního dorzolaterálního kortexu, prefrontálního kortexu, pardon, a v oblasti temporoparieto-occipitální junkce, a pak ještě také v oblasti occipitální kůry, tedy pro ty zrakové, důležité pro to zrakové zpracování. A tvrdil, že tito pacienti, kteří měli nějaký úraz nebo prodělali cévní mozkovou příhodu s postižením těchto korových center, tak ztratili schopnost snít. To znamená, že vlastně to nejsou oblasti, které jsou důležité pro generaci toho REM spánku, nejsou to ty kmenové struktury, ale jsou to naopak kortikální oblasti. A on tedy tvrdil, že tyhle ty oblasti mozkové kůry jsou zásadní pro to snění, ať už je to snění v době REM spánku nebo v době REM spánku. A naopak, když měl pacienty, kteří měli mozkové léze, které byly v oblasti těch kmenových jader důležitých pro generaci REM spánku, tak ti ztratili
REM spánek, došlo k úbytku toho stádia, vůbec REM spánku, ale zůstávala jim ta schopnost snít. Ona byla tedy snížená, ta schopnost snít, abychom byli spravedliví, ale vlastně tvrdil to, nebo výsledkem toho, té jeho práce je to, že REM spánek a sny se vlastně vyskytují na sobě nezávisle, takže nemůže platit ta Hobsonova teorie, která tvrdila tedy, že jde o ty náhodné impulzy z těch cholinerních jader kmene. Další poměrně známou teorií je teorie kontinuity Billa Domhoffa, který tvrdí v podstatě to, že existuje kontinuita mezi bdělými a snovými zážitky, což je teorie, která je velmi často napadána z toho důvodu, že ta nepřináší vlastně nic nového, nic originálního, ale že vychází vlastně z těch předchozích prací jiných autorů. Co je důležité, je to, že sny slouží k zapamatování. Byla provedena celá řada studií, které dokládají to, že když člověk měl za úkol, byl postaven před nějakou mentální úlohu, velmi často je to 3D bludiště, tak pokud po provedení tohoto úkolu spal a ještě se mu zdály sny, tak potom, když byl před tuto úlohu postaven po druhé, tak dosahoval daleko lepších výsledků než ti, kteří mezi tím nespali nebo nespali a nezdáli se jim sny. Takže je pravděpodobné nebo má se za to, že sny slouží k zapamatování. To je další teorie. Další teorie je hned ale protichůdná. Je to teorie Francise Cricka, kterýho znáte jako nositele Nobelovy ceny za objevení struktury DNA. Ten tvrdil, že funkcí snů je nezbytné čištění neuronálních okruhů mozku, protože nemáme dostatečnou kapacitu na to, abychom si pamatovali veškeré události každodenního života. Takže naopak tvrdil, že sny slouží k zapomínání, protože kdybychom si měli pamatovat ty obrovské množství informací, těch senzorických impulsů, které ten mozek vlastně dostává během každého přemýšlení, jsou to opravdu tisíce, trilionů synapsí, tak když bych tam neprobíhalo tohleto čištění, to třídění té paměti, tak bychom byli samozřejmě zahlceni a nemohli bychom normálně fungovat. Tvrdil, že je důležité rozlišit to, tu informaci, která má význam v tu danou chvíli, to znamená třeba potřebuji si pamatovat to, kde jsem dneska zaparkovala auto, ale už nepotřebuji vědět, kde jsem ho zaparkovala před 5 dny. To už je informace, která je zbytečná a je eliminována právě pomocí snu, pomocí spánku. Další teorie, která je poměrně rozšířená, je teorie nácviku primitivních instinktů. To je teorie, která říká, že sny jsou pro nás důležité z evolučně tedy důležité k tomu, abychom si trénovali za pomoci snů útok nebo útěk. Tím vlastně umožňujeme tedy vnímat ty hrozby a zamezit nebezpečí. Je důležité, aby jsme se v tom snu opakovaně setkali s tím medvědem, protože když ho potom potkáme v dělém životě, tak nemáme moc čas dlouho přemýšlet, co by bylo potřeba udělat, ale je potřeba okamžitě jednat a tohle to si právě trénujeme v tom spánku. Antti Revonsuo dělal studie dětí, které byly vlastně traumatizované děti kurdské a palestinské na jednu stranu a na druhé a srovnával je se sny dětí, které vyrůstaly v bezpečí a vlastně v klidných podmínkách, srovnával je s finskými dětmi a zjistil, že ty traumatizované děti skutečně mají daleko víc těchhletěch jakoby život ohrožujících událostí v těch snech, než je to u těch dětí v tom, které žijí v bezpečném prostředí. Další teorií je teorie, která popisuje to, že sny zmírňují znepokojivé emoce. Sny přezkoumávají traumatické události za obecně méně stresujících okolností. To znamená, že když se děje nějaká událost, která nás rozruší nebo má i charakter traumatu, tak jsou současně aktivovány
aktivována stresová osa, zatímco neurotransmitery, které jsou důležité při stresové reakci. Ale během toho REM spánku tyhle ty neurotransmitery aktivované nejsou, takže nám to vlastně umožňuje přehrávat a vlastně hojit ty traumatické události za pomocí těch snů. Autorkou téhle teorie byla Rosalind Cartwrightová, která měla řadu studií na podobné téma. Například srovnávala sny u manžele, které se rozvedly, a jedna skupina těch žen byla depresivních a měla velmi živé, dramatické sny, které jim vracely určité události a zdálo se jim o těch ex-partnerech. A na druhou skupinu tvořily ženy, které neměly takhle živé sny. A potom je srovnala po roce a zjistila, že ty, kterým se opravdu ty sny zdály, které měly takhle živé, časté sny, na tom byly daleko lépe z hlediska veškerých těch depresivních projevů. To znamená, že byly v remisi na rozdíl od té druhé skupiny žen. Takže i to je tedy podpora pro tu její teorii. Proč tohle to neplatí u posttraumatické stresové poruchy, je samozřejmě otázka. Proč tam neplatí ta léčebná vlastně role těch snů? Jedním z vysvětlení, nebo má se za to, že vlastně ta traumatická událost vede k akutní stresové tedy odpovědi, s akutní nespavostí, ale za normálních okolností se vlastně ten spánek normalizuje a ten problém se vyřeší, ale může také nastat situace u určitých predisponovaných jedinců, nebo pokud je to trauma tak veliké, může dojít k chronické insomnii a tam potom vlastně ten člověk spí velmi špatně, nespí tím REM spánkem, spí spíš i povrchovým non-REM spánkem a tam už je prostředí, které možná tedy predisponuje k tomu vzniku těch opakujících se vlastně i narůstajících těch nočních můr. To byly teorie, tedy, které jsou v současné době vlastně víceméně platné, nebo mají své zástupce a mají samozřejmě svoje odpůrce. Jsou to všechno jenom tedy teorie, ale úplně nebo na závěr bych ještě vám chtěla ukázat práci, která je z roku 2013. Je to japonská studie, která docela vzbudila rozruch tím, že tedy budilo otázky, jak daleko jsme v současné době od toho, že budeme umět číst sny. Tahle ta skupina vědců udělala to, že položila pacienty do MRI skeneru a současně tedy s tím zobrazovacím vyšetřením mozku je tam tedy nechávala spát. Tady vidíme zárodek toho našeho hypnogramu, který jsme si ukazovali, a budili je mnohokrát, budili je 200krát za tu dobu, co v tom skeneru leželi, a vždycky se jich ptali na to, co se jim právě zdá, co jim právě tedy běží hlavou. A ti participanti sdělovali, co právě tedy viděli v tom snu, a věci na základě toho vytvářeli, jakoby dekodovali ty vlastně události, přiřazovali těm konkrétním obrazům konkrétní vlastně mozkovou aktivitu, nebo odpovídala tomu ta konkrétní mozková aktivita. A potom jim ukázali těm samým lidem ty obrazy i při bdělém stavu a porovnávali tu mozkovou aktivitu během toho spánku a během té bdělosti. A zjistili, že tam je shoda, sice asi 65%, ale je tam shoda a znamená to, nebo vyvozovali z toho to, že bude možné vlastně číst se zdokonalováním těchto metod, číst to, co se člověku vlastně zdá, že budeme mít ten obraz té aktivity mozku a budeme to takhle umět dekodovat. Je to samozřejmě úplně v nedohlednu, ale tohle to jsou takové první práce na tohle téma, takže vysloveně se mluvilo v tisku o Dream Reading Machine. No a jak je to
Tedy vlastně s tím poznáním z těch snů v současné době. My teda dneska dokážeme velmi přesně říct, jaká mozková aktivita během toho REM spánku, během tedy toho snění vlastně je aktivní. Víme, že se nám zdají barevné sny, víme, že se nám zdají celé scény, víme, že jsou to velmi emocionálně nabité sny, víme, které můžou být emocionálnější než za bdělého stavu. Víme o těch snech už lecos, ale pořád ještě nevíme, jaký je mechanismus snů, co vlastně konstruuje ty sny, co je... řekněme, vlastně jakoby zatím, jestli existuje nějaký jakoby smysl toho celého. Ono je to tak, že v současné době jakoby jsme šli venku a dívali se na panelák, kde svítí určitá světla. Víme, že tady tahle aktivita tady je aktivní, tady není. Můžeme vidět, že se i nějak proměňuje, že se ta světla mění, ale jestli v tom je nějaký smysl, nějaká souhra, nějaký vztah, podle čeho k tomu vlastně dochází, to doteďka nevíme, v současné době nevíme. A já ještě úplně na závěr zmíním poslední teorii snění, kterou bych tedy chtěla úplně skončit i tohle svoje povídání. A to je teorie, která říká, že nejde v těch snech jenom o pouhé zapamatování, naučení se nějaké úlohy, ale že jde o to zapamatování, ale současně použití pro budoucnost nějakým jiným kreativním způsobem. To je věc, která opět nelze neurovědně nějak vlastně ověřit. Nicméně těch případů je tolik, že je pravděpodobné, že ten spánek a sny skutečně pro kreativitu význam mají. Jako příklad si můžeme uvést například Dmitrije Mendelejeva, který tvrdil, že ve snu viděl svoji periodickou tabulku prvků přesně uspořádanou, snad kromě jediné změny, která byla později potřeba udělat, ale jinak, že ta atomová čísla přesně seděla. Dalším, kdo se odvolával v té inspiraci na sny, byl Friedrich Kekulé, který tvrdil, že také večer po celodenní práci si přijímal večer v křesle u krbu a že se mu zdálo o hadech a viděl spoustu hadů a jeden z nich se takhle kousal do vlastního ocasu a to bylo právě to benzenové jádro, to byl ten objev slavného tedy chemika. Ale i třeba Albert Einstein tvrdil, že jeho teorie relativity byla ovlivněná snem, kdy on sjížděl po horském svahu na sáních a sledoval viditelnost hvězd a viděl, jak se mění ta viditelnost v závislosti na tom, jak rychle jede, byl také inspirován tedy tím snem. Ale i třeba Robert Stevenson se svým doktorem Jekyllem a mistrem Hydem, nebo Mary Kellyová a Frankenstein, nebo Salvador Dalí, tam je to úplně dobře vidět, že ty sny určitě z nové obrazy, ale i řada slavných režisérů se odvolávala na tu inspiraci snovou, ať už to byl Bergman, Fellini, Altman. A úplně poslední obrázek je tento, kdy v roce 1965 Paul McCartney popisuje to, jak vznikla jedna jeho slavná píseň, kdy píše, že se probudil a v hlavě mu zněla překrásná melodie. Říkal jsem si, to je skvělé, co by to tak mohlo být. Vedle mě bylo piano vpravo od postele u okna. Vstal jsem, sedl jsem k pianu a našel notu G, pak vis a tak dál. Všechno do sebe logicky zapadalo, ta melodie byla fantastická, ale objevila se ve snu. Nikdy bych nevěřil, že bych ji dokázal napsat. Říkal jsem si, ne, v životě jsem nic takového nenapsal, ale měl jsem ji, což byla ta nejpodivnější věc na světě. Tady jsem chtěla zkusit ji pustit a to se mě povedlo. Takže dobře, já vám děkuju za pozornost, tím jsem
chtěla skončit svoje povídání o snech. Tak nevím, jestli se to povede nebo ne. Asi nepovede, nejde nám zvuk, no to nevadí, je to yesterday. Asi znáte dobře. Tak já děkuju za pozornost a jestli máte nějaký dotazy, tak jsem připravená na ně odpovídat. Můžu se zeptat teda, jestli ve vaší praxi vám sny nějak pomáhají něco napovít třeba o tom pacientovi, jestli trpí tou či onou chorobou, nebo jak je ve své praxi vlastně využíváte vy konkrétně? Určitě, tak u těchto všech parasomní, které jsem zmínila, tak tam jsou pro mě velmi důležité, tam já podle toho už se dokážu trošku řídit, jednak podle toho, kdy ten pacient mi vypráví, v jaké fázi spánku, jestli je to spíš kránu, nebo jestli je to spíš z kraje noci, se ty sny odehrávají, ale i podle toho, jaký vlastně mají charakter, tak tam potom se dají ty jednotlivé parasomnie rozdělit a to je strašně důležité vědět, kam do které skupiny patří, protože potom se podle toho řídí i léčba. Když jsme mluvili o tom pacientovi, který spadl z té postele, přeskočil to lůžko, tak to je zrovna onemocnění, které je spojeno taky s rozvojem vlastně Parkinsonovy nemoci, která se vyvine potom po 10-15 letech poměrně ve vysokém procentu, takže tam třeba potřebujeme velmi přesně tohle pacienta pomocí těch snů a pomocí toho doprovodného chování k těm snům zařadit. Takže to je poměrně běžné, ale jestli vysloveně to vyprávění s těmi sny, tam, pokud jsou to noční můry, tak tam určitě vždycky hledáme nějakou léčebnou intervenci, ať už tedy za pomocí samozřejmě buď farmakoterapie, nebo existují různé psychoterapeutické postupy, které jsou mířeny na práci s nočními můrami, jiné na práci s nočními děsy, jiné na práci i třeba s těma somnambulickými epizodama, přestože tam teda ten sen to může třeba jenom odstartovat a jedná se nám o to vysloveně zabránit tomu odchodu z toho lůžka, tak tam taky to může hrát roli, ale u jiných pacientů většinou tím, jak já jsem vlastně klinický neurolog a somnolog, tak musím říct, že často pokud se tam objeví nějaký intrapsychický problém, který je spíš jakoby na psychologickou léčbu, na nějakou individuální teda psychoterapii dynamickou nebo jinou, tak to je odkazu na kolegy, což je právě úžasný v tom Národním ústavu duševního zdraví, kde takhle vlastně všichni máme možnost v těch týmech spolupracovat. Psychologové, psychiatři, neurologové, somnologové, takže tam potom s těmi pacienty pracujeme v týmu. A mají ty sny nějakou předpovědní hodnotu někdy? To je těžká otázka pro neurovědně založeného člověka. No, já si osobně myslím, že spíš nemají, ale občas přijde někdo, kdo říká, že to zná, že se s tím setkává. Určitě, že mívá sny, které dokáží předvídat budoucnost. Já jsem si o tomhle hodně četla, přiznám se, že mě zaujal případ Lindberga, takového toho prvního letce, který solově vlastně přeletěl Atlantský oceán. Tam se stala taková příhoda, kdy jemu vlastně unesli dítě, kterému bylo tehdy 20 měsíců a nevědělo se samozřejmě, jak tomu došlo. Pátralo se potom vlastně, kdo tohleto provedl a
byla oslovena veřejnost právě s tím, aby lidi, kteří mají zkušenost s takovýmhle typem snů, kteří umí předvídat budoucnost a ví, kde mohli by odhalit vlastně to místo za pomocí těchto jakoby schopností, tak se vlastně té policii sešlo celkově asi 1000 popisů, kde se může to dítě nacházet, a asi 7 z nich bylo jakoby velmi blízko nějaké, velmi blízko pravdě, ale žádný vlastně z těch snů nebyl tak jako úplně přesný, tak jednoznačný. Takže osobně si myslím, že spíš ne, že se k tomu spíš tedy nechlá. Můžu se zeptat? Ano. Já jsem byla v vašem ústavu a i se podívala na to spánkovou laboratoř a zajímalo by mě, jakoby i čistě jako kdyby tam šla, tak jo, dostanou tu čepičku. Ano. A jak tam ty pacienti jakoby můžou spát jako s tou čepicí, kdyby má pohodně na boku a tohleto, a že to je jakoby zkreslený, ten spánek tam, ne? Určitě to částečně zkreslené je, ale my právě potřebujeme, aby tu čepičku měli. To je vlastně to EEG, které spolu s vlastně se snímáním těch svalů, aktivity svalů a dalších teda elektrod, nám vlastně říká, v jakém spánkovém stádiu se ten člověk nachází. Takže pro nás je to strašně cenná informace a i za cenu toho diskomfortu to ten pacient musí podstupovat. Určitě. Víme o tom, že ten spánek není úplně stejný jako v domácím prostředí. Dneska už se dělají ty polysomnografy, vlastně tohleto zařízení, které jste viděla v té spánkové laboratoři, už se dělá i na domácí použití. Nicméně v té laboratoři my, jak říkám, to potřebujeme i z dalších důvodů. Když potřebujeme najít nějakou organickou poruchu spánku, když hledáme třeba poruchu dýchání ve spánku, nebo nějakou noční epilepsii, nebo poruchu pohybu ve spánku, tak to jsou všechny věci, které vlastně potřebujeme, aby ten pacient to na sobě měl. Někteří pacienti s nespavostí tam skutečně neusnou za těchto těch okolností. A tam potom dostávají od nás nízkou dávku hypnotika, jenom půlku nějakého hypnogenu, o kterém my víme, že nám nezmění strukturu toho spánku, že pomůže, napomůže tomu usnutí, aby se do toho spánku dostal, ale potom už víme, že musíme velmi opatrně s tím, aby nám to nezměnilo poměr spánkových stádií nebo počet probuzení během spánku, probouzecích reakcí a dalších. Takže ano, může se to stát. A když děláme nějaký výzkum, natáčíme vlastně výzkumné noci, tak tam často máme adaptační noc na prostředí a na ty elektrody a senzory, a až ta druhá noc je vlastně ta, která se hodnotí. Mě by zajímala taková banální věc. Jak byste jako neurovědkyně vysvětlila vlastně malému dítku, co je to sen, protože já mám třeba zkušenost s mým synem, který prostě on se jako zbudí a vypráví mi sen tak, jako kdyby neexistovala hranice mezi realitou a tím, prostě když jsem v tom snu figurovala já, tak si myslí, že vím stejnou věc jako on, protože jsem tam byla a on se byl s ním. A já mu říkám, no já to nevím, to byl sen. A co je to sen? Tak, kolik mu je, se zeptám? 4. Tak to asi budete ještě muset trošinku počkat, než to úplně pochopí, co ty sny jsou. Opravdu se zdá, že ty děti až v té školce, až v tom těch 5-6 letech dokážou nějak ty sny vyprávět, dokážou říct, zdálo se mi, že... V podstatě. Ale tohleto vnímání té reality, oni jsou vlastně aktivovaný stejný mozkový centra i v té bdělosti jako v tom snu. Kromě toho, že tam teda chybí, že ve snu je tam ještě ta inhibice, ty frontální kůry. Ale ten sen opravdu může mít takovouhle živost i u těch dětí, i u těch dospělých. Může to tak být a on to může takhle intenzivně vnímat. Ale jak mu to vysvětlit, že tohleto se zdálo... Tam se obávám, že budete muset ještě tak rok, dva počkat, tři. No.
Já bych se mohla zpýtat, že ani nie tak na sny, ale skôr na taký ten zdravý spát. Ano. Také mám dvě otázky. Jedna je, čo sa týka takého povednejšieho spánku, toho šlofíka. Ano. Tak vlastne, že ako dlho by mal taký ten krátky povednejší spánok trvať, aby bol teda účinný a efektívny. Ano. A potom vlastne, čo sa týka toho normálneho spánku, či je nejaká konkrétna hodina, kedy by sme mali ísť spať, pretože vtedy je ten spánok trebárs najlepší pre toho človeka, trebárs je medzi 11 a 1 hodinou v noci, že vtedy je ten spánok najvydatnejší, alebo či je to úplne jedno, kedy ideme spať. A tak ten šlofík odpolední, takhle, pokud nemáte problém večer usínat, tak je to naprosto v pořádku si dát odpoledne 20 minut. Ideálních je teda 20 minut, říká se, že by to nemělo být déle než půl hodina. Ale pokud máme pacienty, my se právě potkáváme s těmi pacienty s nespavostí a těm tedy tohleto odpolední střímnutí nedoporučujeme. Jo, protože ono je to trošku tak, že tělo si jakoby vytváří svůj vlastní hypnogen. Ono vlastně během dne narůstá jakoby tlak toho spánku. Jo? Nám se obecně chce spát víc a víc a je to tvorbou nějakých hypnogenních substancí během dne. A právě, že během takovýhleho spánku by se vlastně tohleto spotřebovalo a oni by museli začít znovu. Takže by to pro ně bylo velmi potom obtížné v tu noc usnout. Pokud ale jste normální spáč, nemáte se spánkem žádnou potíž, jenom se vám chce po obědě spát, střímnout si na 20 minut, tak je to úplně v pořádku. Jo? No a s tím usínáním, to je tak ideální by bylo, kdybychom všichni spali, řekněme, od 11 do 7, do 8 hodin, to by bylo úplně skvělý a nám somnologům by se to strašně líbilo. Samozřejmě ta realita je jiná, zvlášť v dnešní době. Lidi spí velmi krátce během toho pracovního týdne a dospávají to potom o víkendu, což není úplně dobře. Ten režim spánku by měl být vždycky pravidelný. Takže i k té vaší otázce, když říkáte v kolik hodin, je asi trošku jedno, jestli jdete v půl desátý nebo v půl jedenáctý spát, ale ta doba by měla být pravidelná. Na to, aby si to tělo mělo možnost zvyknout na to, že teď se spí, že teď nastává ta doba spánku a teď bude odpočívat. A zrovna tak s tím stáváním. Důležitá je ta pravidelnost pro ten kvalitní a dobrý odpočinek a spánek. Mě by zajímalo spíš ke spánku, teda teď jste nějak zkoumali to, proč někteří lidé mají spíš jako takový ten jako lehký spánek, že třeba zbudí víc věcí a čím to je, že třeba někdo fakt usne jako dub a vůbec vlastně nic s ním nehne. Čím je to nějak, jestli se to zkoumalo nějak, jestli jsou tam nějaký faktory, který to ovlivňuje. Je to strašně individuální. K tomu je určitá vlastně predispozice k tomu, jo, jestli ten spánek bude lehký nebo ne, i geneticky třeba daná. Jo. Takže i třeba u těch pacientů s nespavostí, kde já to tak jakoby nejčastěji vidím, tak je tam vždycky právě nějaká daná vulnerabilita toho konkrétního člověka, nějaká vlastně i třeba ta genetická predispozice a pak přijde nějaká událost, která spustí tu nespavost. Ale ta sama událost by u jiného člověka vlastně nevedla k rozvoji té insomnie, chronické insomnie. Takže ano, víme, že jsou rozdíly vlastně v té hloubce toho spánku, v té probuditelnosti, v tom, jak snadno se člověk probouzí, ale zřejmě to má teda řadu faktorů, včetně těch genetických, řekněme. Takže jako jednoznačně odpověď výzkumem tohohle konkrétního jevu jsme se tedy nezabývali, ale pracujeme s tím potom třeba v rámci kognitivně behaviorální terapie, když učíme vlastně ty pacienty s nespavostí vlastně znovu usínat. Takže tam jim vlastně vysvětlujeme tenhle ten model, jak ta nespavost vzniká. Já chtěl na tohleto otázku, že hodně pracujete s kontextem těch dotyčných osob, co zkoumáte. Protože já bych možná měl takový jako náznak třeba odpovědi na předchozí otázku tady v sečního ohledu. Protože jsem zasekl určité informace, že třeba tu jakoby míru nespalosti nebo hloubky toho intenzity spánku může dát i třeba emoční jakoby
vyzrálost osoby ve smyslu, že když třeba v dětství, dejme tomu, neměla možnost třeba usínat za přítomnosti rodičů, nebo nespalo dítě třeba u rodičů v posteli, tak je to klasické, že předměnou prostě ze své postýlky k vám do postele a je neberete a necháte je tam přes tu noc. Takže to má hodně pozitivní efekt na to vlastně jakoby tu emoční stálost a pak vlastně nedochází k tomu, vlastně jakoby slabému spánku, že vlastně tam dochází k tomu jakoby schopnosti hluboce usnout a má to údajně taky mít spojitost vlastně s naší minulostí ve smyslu vlastně ochrana před predátory. Mě by vlastně zajímala ta moje otázka na vás, jak hodně se třeba při těch výzkumech bere ohled vlastně na ten náš vývoj ve smyslu, kde jsme teď, kde jsme byli předtím a jestli se to zohledňuje, protože vlastně odstupňování mozku podle toho stáří, tak jestli se jako bere potaz vlastně i ta kontinuita jakoby toho vývoje třeba dítěte do dospělého v tom, co potom zkoumáte, jakoby co se v tom třeba najde. No, tak my už nemáme moc možností vlastně, jak to zkoumat zpětně, jo. My můžeme nějakým jakoby dotazováním během, protože my pracujeme teda s dospělýma pacientama, tak tam máme možnost se vyptávat na nějakých události z dětství, nebo, ale už vlastně neuvidíme nikdy třeba tu strukturu toho spánku vysloveně, jak v tom dětství vypadala. To bychom museli dělat nějaké longitudinální studie, kde bychom opravdu vyšetřili v tom dětském věku a pak znova v té dospělosti. Moc s tímhletím nepracujeme, jak se tedy ptáte na tenhle ten vývoj. Jedině v rámci té anamnézy vlastně odebírání těch údajů, ale data k tomu žádná nemáme. Určitě, tak jak jste to poznamenal k té předchozí odpovědi, naprosto s tím souhlasím, určitě to význam má. Možná, že to třeba nebude jedna, jakoby jedno vysvětlení, ale bude tam pravděpodobně víc těch vlivů, ale určitě je důležité i to, třeba to bezpečné prostředí pro ten spánek, zvlášť u těch dětí, teda velice určitě souhlasím. Dobrý večer, mě by zajímalo, jestli máte prozkoumané, jak probíhá ve snech čas, jako když řeknu ten příklad třeba s tím člověkem, jak mu spadlo čelo postele jako gilotína, tak se mu ještě od té doby, než mu to spadlo teda na hlavu, stačil odezdát docela dlouhý příběh, že jo? Tak jestli to funguje nějak jako zhuštěně, nebo jestli to máte nějaké zkoumat. Je to přesně tak, teda nemám o tom taky bližší informace, ale je to tak, že v tom okamžiku pravděpodobně teda proběhne celý dlouhý sen během jako velmi krátké doby. My to vidíme třeba i u těch pacientů s tou spánkovou obrnou, kdy někdy se zdá, že jsou to jenom desítky sekund podle toho záznamu na tom polysomnografu, když se nám to podaří zachytit, ale oni říkají, proč jste nás v tom nechávali tak dlouho, proč to trvalo tak strašně dlouho, proč nepřišel někdo, kdo by nám pomohl, protože on někdy stačí jenom třeba dotyk a toho člověka to dostane ze stavu z té spánkové obrny. Takže je tam ten čas určitě vnímaný jinak. Můžu zeptat téhle souvislosti, jestli doporučujete teda toho člověka zbudit, když vidím evidentně, že má nějakou noční můru. My máme třeba s partnerem na tomhletom docela diskusi, on říká právě, že se to má odehrát, že se tam prostě řeší nějaké věci v tom snu a mně připadá, že třeba jako bych byla ráda, kdyby mě někdo zbudil, když mám tu můru. To asi záleží opravdu na vaší dohodě, na to, co on vlastně jakoby očekává, ale třeba u těch nočních děsů, které probíhají vlastně v tom hlubokém non-REM spánku, tak tam se jakoby nedoporučuje toho člověka zbudit, protože on je potom jakoby prolongovaně probíhá ta zmatenost, to probouzení a může být taky agresivní, může s vámi různě zápasit, než protože on se pořád ještě orientuje podle toho snového prostředí a nějakou dobu trvá, než se vlastně jakoby z toho spánku vynoří. Takže u těch nočních děsů tam se to moc nedoporučuje. I u těch somnambulických epizod se tedy má za to, že se má člověk jakoby klidně dovést třeba zpátky na místo, pokud to jde, nebo vytvářet mu to bezpečné prostředí, odstraňovat ty ostré předměty z okolí, zamknout ty dveře, okna, ale nemá se vysloveně jakoby budit v
tu chvíli, jo, tak tam je to třeba známé, ale u těch nočních můr tam proto jednoznačné takhle doporučení není, tam asi možná záleží na vás. Ano. Zdravého spánku. Mm-hmm. Jestli je pravda, že do půlnoci je zdravější spánek, jako by ten nejlepší, anebo je jedno, jestli člověk třeba chodí spát 10 a spí třeba těch 3 hodin, nebo třeba v 1 hodinu a spí těch 8 hodin. Je to nějaký rozdíl? Ten nejhlubší hluboký spánek je přítomen v té první třetině nebo v první polovině noci. Tam je nejvíc toho hlubokého non-REM spánku, který tedy určitě potřebujeme, je nejosvěživější, ale je důležité, jsou důležitá i ta další stádia. Vlastně i to střídání těch stádií má význam. Takže, jak jsem říkala, úplně přesně nezáleží na tom přesně, v kolik jdete spát, ale jestli máte dostatečné množství toho spánku. Jestli opravdu spíte aspoň těch 7-8 hodin, se považuje teda za optimální. I když vlastně od 6 do 9 v podstatě není ještě žádná patologie těch 6 hodin. Pokud někomu stačí, je to taky úplně v pořádku. Pokud někdo potřebuje 9 hodin, je to taky v pořádku. 4 hodiny to už je málo potom, no. Ale záleží taky na tom, jestli má nějaké denní příznaky z toho. Jestli vstává neosvěžený, unavený, jestli je přes den ospalý, usíná třeba i za volantem, i to se děje. Jo, jestli je podrážděný, jsou tam nějaké poruchy nálady potom, tak už to je málo, 4 hodiny. Někdo, já teď nevím, jak jste byli zase. Já jsem chtěla zpět, že když spím 6 hodin, nebo hodin, tak jenom zkrátě se tam poštávila, to je non-REM stádií. Ano, ubyde povrchových non-REM stádií, ano. A je možný, že vám zmizí ještě i nějaký ten REM z konce noci. Ale pokud vstáváte, spíte 6 hodin, jste osvěžená, nemáte s tím žádný problém, tak gratuluju, je to skvělý a bezvadný. To bych si přála. Ano. Mě by zajímalo, jestli prokáže mít nějaký vliv úplňků na kvalitu spánku a jestli třeba něco takového pozorujete ve spánkových laboratořích, kdy mají lidi úplně zatemněno. Mě tohle to strašně zajímalo. A to z toho důvodu kvůli těm náměsíčním, že ono se to vlastně ta choroba i tak jmenuje, náměsíčnost podle toho, že zřejmě teda s tou fází měsíce teda se předpokládá, že to souvisí. A někdo z těch pacientů to opravdu říká, že v době, hlavně teda před úplňkem 2-3 dny, jsou jakoby nejhorší z hlediska frekvence těch náměsíčních epizod, ale i lidi, kteří nemají náměsíční epizody a trpí nespavostí, tak říkají, že ta kvalita spánku se opravdu v téhle době jakoby před tím úplňkem zhorší. Jo, a slýchávám to teda docela často a přiznám se, že jsem se na tohle to ptala i pana profesora Grigara, protože mě to jako velice zajímalo. A on mi tedy na to odpověděl, že to jsou pověry a že měsíc žádné světlo nevydává a že si myslí, že to není pravda. Ale ta klinická zkušenost je opravdu taková, jaká říkáte, že skutečně se ta kvalita toho spánku horší před tím úplňkem. Vídám to. Se teda normálně řešíte nějaké ty problémy, ať už to nespavost a to, a ano. Stane se vám, že jako vám třeba přijde nějaký jako normální člověk a řekne tak, jako dějte se na mě nějaký pokusy. Jo, určitě. A to my jsme za to strašně rádi. Určitě chodí zdraví dobrovolníci, se nám hlásí na výzkum spánku, protože my vždycky k tomu zkoumání spánku potřebujeme právě nějakou kontrolní skupinu zdravých dospělých osob. Takže kdybyste o tom měl zájem, tak my budeme strašně rádi. Já jsem to za výzkum. No. My v současné době děláme studii. Teda já se jí účastním jenom okrajově, ale jedna naše paní doktorka, která strašně rozumí čichu a vůbec té chemorecepci, tak měla nápad, nebo dostala grant na studii, kde vlastně se snaží ovlivnit emoční náladu snu za pomocí čichových podnětů, protože se zdá, že už od dětského věku jsou nám některé vůně, některé pachy příjemné, některé jakoby známe z toho dětství a je to tak jako provázaný citově, je to tam
ten čich je filogeneticky i velmi starý, takže zřejmě s těma emocema má velký význam. Už i zřejmě i v té živočišné říši to mělo ten čich teda velký význam. A pravděpodobně je to u lidí stejné. No a ona dělá to, že vlastně pacienty nechává jednu noc spát ve spánkové laboratoři a tam není vůbec žádný čichový podnět za normálních okolností, ale další noc jim tam vlastně za pomocí difuzéru pouští příjemné vůně, obecně příjemné vůně, a jinou noc vůně, které jsou nepříjemné, obecně vnímané jako nepříjemné, třeba vůně pach schnilého masa, řekněme si, nevůni. A budí ty pacienty v REM spánku a ptá se jich na to, jaká je tam ta nálada toho snu, jestli to nějak dokáže ovlivnit tím, třeba tou příjemnou vůní. Což by bylo strašně důležité třeba u těch nočních můr, kdy spousta lidí nechce brát léta léky na to, aby prostě se v noci neopakovaly noční můry, takže se hledají jak vlastně možnosti, jak ovlivnit tu negativní valenci citovou těch snů třeba i tímhletím způsobem, vlastně pomocí té inkorporace vlastně těch čichových podnětů do toho REM spánku. No. Tak to je hezká studie, tak na to bychom potřebovali určitě také dobrovolníky. Tak kdyby vás to zajímalo, tak určitě přijďte. Je to v Národním ústavu duševního zdraví, je to teda v Klecanech, takhle to zní strašně daleko od centra Prahy, kde jsme teď, ale je to v podstatě na Kobylisi a potom autobusem 12-13 minut, takže to není tak hrozný a je tam největší spánková laboratoř vlastně v České republice. Máme tam 6 jednolůžkových pokojů, je to strašně komfortní, s vlastní koupelnou, takže vždycky je to moc pěkný a nově jsme vznikli asi před 3 lety. Musím říct, že to máte velice hezky. Pro ně má formulář tady do toho výzkumu. Ano. A mě by teda zajímalo, proč tam je podmínka, že ženy musí užívat hormonální antikoncepci. No, ono to trošku jako stabilizuje nějak ten čich. Já se přiznám na to, že jsme se spíš ptali, tam je podmínkou, že musí mít antikoncepci? Aha. Tak tam spíš to mělo být postavené tak, že to nevadí, když jí mají. Ale možná, že tady je i někdo z výzkumníků, kdo mi říkal, že sem dorazí, kdo tady chtěl udělat nábor. Každopádně byla byste tak hodná a napsala mi tohleto na ten spánek nuc.cz, na ten e-mail náš na webovkách je, a já bych když tak vás odkázala na ty konkrétní výzkumníky, co tu studii dělají. Jo? Mm-hmm. Na lucidní snění, jestli je opravdu možný si ve snu uvědomit, že ten člověk sní. Já se přiznám, že s tím teda přímou zkušenost nemám, nicméně dlouho se mělo za to, že to je věc poměrně vzácná, ale asi v roce 2012 udělali v Německu takovou rozsáhlou studii na studentech vysokých škol a zjistili, že to lucidní snění je poměrně časté, že minimálně asi 51% lidí zažilo někdy lucidní sen. Tedy to, že si uvědomují, že sní a dokážou ten sen i přímo ovlivňovat, vstupovat do něj. Takže určitě to existuje, možné to je. Jsou techniky, že jo, jak se naučit vlastně i to lucidní snění. Zase mluví se o potenciálu lucidního snění při léčbě třeba těch nočních můr, kdy že jo, to, že by si člověk uvědomil v tu chvíli, že se mu to jenom zdá, že to je jenom sen a byl by schopen to vlastně nahlídnout zvenku, tak by to působilo pravděpodobně velmi léčebně. Takže určitě je tady řada z vás, kteří zkušenosti s lucidním sněním mají. Ano. Možná na to navázal, minulý týden jsem možná takovýhle sen měl a můj osobní prožitek byl takový, že kdybych to teď rozumově jakoby schrnul, tak dejme tomu, že to je takový trenažer, že je možnost projít nějakou situaci
třeba řešíte a pak jakoby dojít k nějakému porozumění a vlastně jakoby posunout tu dělou zkušenost pod tu zkušenost toho trenažeru, už to takhle nazvím. Mm-hmm. A to je teda jako můj osobní prožitek z toho snu. Mm-hmm. To je zajímavé. Děkuji. Proč ty sny tak rychle zapomínáme ráno? Představte si, že bychom si je všechny pamatovali. Jak by to bylo hrozný. By se nám pletla ta realita s tím snovým prostředím a ty sny se nám zdají opravdu po většinu noci, takže zaplať pánbu, že je zapomínáme. Pro nás, pro neurovědce, to není vůbec dobrý, protože se opravdu obtížně potom zkoumají. Říkali jsme si, jak ta výbavnost, jak je to komplikovaná věc. Ale vlastně z hlediska té psychohygieny je to určitě dobře, že je zapomínáme. Ovlivňuje pozdní jídlo sny? Ovlivňuje pozdní jídlo sny? Jo, do těch pravidel spánkové hygieny patří to, že bychom neměli jíst těžká jídla večer před spaním aspoň 3-4 hodiny, právě protože se potom často budíme ze spánku. Zrovna tak je to s kořeněnými jídly. Není to tak, že by kořeněné jídlo vyvolávalo živé sny, ale vede k tomu, že se častěji probouzíme a lépe si ty sny tedy zapamatováváme, pamatujeme. Takže vlastně svým způsobem ovlivňuje, i když nepřímo. Já jsem se chtěla zeptat, jak moc jste úspěšní v odstraňování těch nočních běsů a těch hrůzných snů? No, těch nočních tedy děsů, jestli mluvíte vysloveně o nočních děsech, což je ta non-REM parasomnie. A můžu říct, že teda docela vidím, že tam úspěšní jsme. Někdy teda za pomoci léků, ty léky fungují dobře a vlastně zabrání tomu probouzení z toho hlubokého spánku, ale někdo, kdo třeba nechce brát dlouhodobě nebo celoživotně nějaké léky, tak se například konkrétně u těch nočních děsů nebo nočních, to je vlastně i ten somnambulismus, úplně stejná, jakoby stejná oblast parasomnií, tak tam máme docela velký úspěchy s hypnózou. Musím říct, že teda až mě to samotnou překvapuje, jak to dobře funguje. Jo. My jsme teď měli nedávno pacienta, který, my jsme říkali, že ty epizody třeba toho somnambulismu, že můžou být jako rozsáhlý, že opravdu můžou odcházet z toho lůžka a tak. A existuje jakoby jedna podskupina somnambulismu, která se jmenuje sexsomnie a znamená to, že ten člověk vlastně v tom spánku, že spí hlubokým spánkem, ale vlastně může sexuálně napadnout partnera, někoho dalšího. A tohleto byl pacient, který opravdu byl to velký problém. On se budil několikrát za noc a k těmhletěm epizodám té sexomnie opravdu docházelo třeba dvakrát, třikrát za noc, ale třeba 4 dny v týdnu, takže opravdu velmi často. A on už z toho byl zoufalý, manželka samozřejmě taky. On se přivazoval dokonce jakoby obě ruce k lůžku a to tak, že třeba tam dělal 4 uzly, ale i ty byl schopen rozvázat v tu noc, jo, a tu manželku skutečně napadnout. A tenhle ten člověk prošel několika, musím se trošku pochlubit, spánkovými laboratořemi v České republice a vždycky dostal 3-4 kombinaci různých léků a ono to nepomohlo nikdy a opakovaně. A už z toho byl zoufalý a k nám šel už, protože teda ta manželka mu nakázala, že ještě zkusí nůc. A musím říct, že s ním začal pracovat kolega s hypnózou a že ten člověk je teď teda 5 měsíců úplně bez nějakých nočních epizod a potíží a že to je strašně, strašně skvělý, když se to takhle povede. No, to jsou příčina teda těch stavů? Těhle těch stavů, no, ono je to tak, že vlastně ten mozek jakoby nespí celý v tu chvíli, jo. Oni jsou vlastně aktivní centra, která jsou zodpovědná za ty motorické vzorce, vlastně subkortikální oblasti, ale ta kůra, která vlastně ovlivňuje to, nebo jejím úkolem je to vlastně uvědomit si, co v tu chvíli dělám, tak ta spí, tahle ta oblast, jo. Takže není to tak, že by mozek spal celý, ale určitý centra spí a určitý jsou vzhůru. Je to takový jako disociovaný probuzení.
A zase, k tomu je potřeba nějaká genetická predispozice, která je třeba zrovna u těchto stavů i u somnambuliků, obecně u nočních děsů, velmi silná. Říká se, že až 80% pacientů se somnambulismem má někoho v příbuzenstvu prvního řádu, to znamená rodiče nebo děti, sourozence, se stejnými potížemi. Takže ta genetická vazba je tam velmi silná a pak je řada okolností, které to můžou jakoby vést přímo k té epizodě, k té disociaci, k tomu disociovanému probuzení, jako je třeba ten úplněk. To může být, jo, může to vlastně narušit tu kontinuitu toho nočního spánku, může to vést k částečnému probuzení, řekněme tak. To je jedna z věcí, nebo alkohol a další věc. Kouření. Já jsem se ptal, jak jste tam uváděla tu studii z toho roku 2013, myslím, to s tím jakoby čtením přes vlastně strojové učení významu snu. Jestli třeba už někdo takhle zkoušel v nějaké jiné studii porovnávat takové jako získaná data z toho měření spánku, třeba s normální aktivitou mozku, třeba i jako v rámci, ty jste to zmínila, vlastně traumatu, protože mi to připadá to, co jste zmínila, jako že to odpojení, že mozek je jakoby spí, nespí, a že tam spíš ty hlubší části jsou aktivní, tak to může třeba odpovídat traumatům, která jsou většinou jakoby ty naučené kódy, které se přehrávají automaticky a vlastně ten rozum tam nedělá ten komentář a proto vlastně jakoby to tam jde takhle neokomentovaně, takže vlastně v tom jakoby automat. Tak jestli jako někdo zkoušel třeba takhle porovnávat takhle data z toho spánku s těmi, dejme tomu, traumaty, jestli třeba někdo zkoušel takhle Já se přiznám, že o tomhle teda moc povědomí nemám. Nevím, jestli některá nějaká studie takováhle existuje u nás těch vysloveně. Proto, aby my jsme mohli takovýhle výzkum dělat, tak bychom vlastně potřebovali pracovat s lidmi, kteří opravdu třeba mají tu posttraumatickou stresovou poruchu, ale ona se velmi často nevyskytuje izolovaně, jsou u toho různý úzkostní poruchy a prese a nám vlastně pro ten výzkum to není úplně optimální. Málo kdy se setkáme s člověkem, který by vysloveně takhle jakoby k tomu se do toho výzkumu hodil, takže vlastně my na tomhletom nepracujeme, ale přiznám se, že vám teda úplně ani nejsem schopná říct, jestli nějaké takové novější ještě studie přímo u traumatizovaných teda na tohleto téma zobrazovací jsou. To by se bylo čistě zajímavé, jenom proto, jestli se podařilo už vlastně jakoby naučit přes stroj číst ten signál, s tím se srovnávat si, tak by bylo zajímavé vlastně jakoby takové další načítání těch takových vzorkových dat a dá s nimi pracovat. A to umožňuje vysoké kombinování. Je to pravda, že i ta funkční magnetická rezonance v tom NUDZu je, a teď už jsme pracovali s prvními pacienty, kdy jsme současně natáčeli to EEG, spánkové EEG, spolu s tou rezonancí, takže jakoby směřujeme k tomu, že to bude možné v dohledné době udělat. Takže dá se říct, že to je jakoby teprve teďko jako novinka. Ano, tak. Můžu se ještě zeptat, jestli se na kvalitě spánku nějak projevují onemocnění, třeba horečnaté onemocnění nebo nějaké formy, já nevím, nějakých akutních příznaků nemoci, jestli Myslíte běžné takové nachlazení, viróza? Určitě. Tak to se uvádí, že se to projevuje teda větší spavostí, že se uvolní vlastně interleukiny, cytokiny, které vlastně působí hypnogenně. Jsou to jedny z těch hypnogenních substancí, které se během toho dne hromadí a zejména teda u těchto horečnatých onemocnění. Takže určitě člověk je takový spavější, malátnější, několik dní. Určitě to takhle je. Funguje to tak, ano. No. Můžu se ještě zeptat? Já jsem slyšela, že některé léky, hlavně teda některé druhy antidepresiv, že vlastně způsobují to, že jsou pak jako živější nebo takový jako intenzivnější sny. Můžou.
můžou zvyšovat vlastně, oni ruší takovou tu svalovou atonii. Jak jsme řekli, že v tom REM spánku prostě proto, když se nám bude zdát, že nás někdo honí, aby jsme z té postele nevyběhli, je tam ta svalová atonie a ty antidepresiva mohou udělat to, že zvýší ten svalový tonus, takže nám vlastně umožní ty sny, jednak můžou být, může tam být motorické chování v doprovodu těch snů, můžou být i živější, můžeme si je i víc zapamatovat, může ten REM spánek být fragmentovanější. Můžou to udělat některé antidepresiva, nejen antidepresiva, můžou to udělat i třeba beta-blokátory nebo kortikosteroidy, řada léků opravdu ruší noční spánek a to je pak taky důležitý pro tu diagnostiku v té spánkové laboratoři. Vždycky jsme hrozně rádi, když přijde pacient, který žádný léky neužívá, protože právě u řady skupin lékových víme, že nám prostě nějakým způsobem ten spánek ovlivní. Ano. Ještě někdo se hlásil, já jsem to zahýdala. Já bych se chtěla zeptat, jestli teda se ta aktivace těch center během bdění a ve spánku liší jenom v tom, že jsou inhibované některé ty dráhy toho pohybu. Jestli jakoby ta aktivace těch center ve spánku je dost podobná tomu. Nejen ty dráhy toho pohybu, ale toho uvědomění si vlastně toho, ta prefrontální kůra vlastně taky jakoby tím se liší, tam je ta inhibice, ano, taky, určitě. Dobře. Tak jestli je to všechno, tak já vám ještě jednou děkuju moc za pozornost a budu se těšit někdy příště.